Čau, ahoj, tady je pan Vášnivý a za chvíli se dozvíme, kam nás produkce dneska pošle. Dnešní úkol, samoobslužná veganská a vegetariánská restaurace Da Babies Praha Test. Děli mimo jiné taky pověstný tím, že tady hraje spousta pouličních umělců. Tady za mnou zrovna nějaký týpek hraje na kýble. Jde mu hodit nějaký drobák. To je borec. Majitelé řetězce Da Babies se zpočátku inspirovali převážně indickou, pakistánskou kuchyní, postupně se to ale rozrostlo, dneska je to fusion. Jo? Co je zajímavostí je, že první pobočka vznikla před 20 lety. Pobočky jsou taky mimo Prahu, takže pokud jste například z Hradce nebo z Brna, tak můžete navštívit Dabu taktéž. Co se týče ceny, tak je to 30 korun za 10 deka. Myslím si, že hodinu před zavíračkou tady máme celkem 50% slevu. Takže teďka jsme v sekci teplých jídel. Máme tady dvě polévky dnes, je to fočko a dýňovka, asi vyzkoušíme obě. Jak jsme si už pověděli, je to tady primárně na váhu, ale polévky se platí zvlášť, stejně jako dezert, jo? Takže my jsme si třeba tady vzali jednu tu dýňovku, která nás stála 46 korun, polévku fo, která stála 79 korun. Pojďme ochutnat. Ta dýňovka je taková poctivá. To je krémová, je teda maličko studená teda, ale tam se jim to asi nějak zahřívá nebo udržuje se tak na takovou nějakou teplotu, jen tak tak, možná než jsme si tam nabrali další jídlo, tak to trochu vychladlo. Taky nutno říct, že jsme tady mimo takové ty peak hours, jo? My jsme tady teďka kolem 4 hodin, takže samozřejmě, když jste tady v tom návalu, tak asi budete mít všechno teplý. Za mě tak jako i správně kyselá. Super. Dostatečně hustá. Myslím si, že se tady člověk může najíst i z polívky. Protože pokud sem přijdete třeba jenom na svačinu, tak ta polívka podle mě bohatě stačí. Co se dýňovky týče, já jsem byl spokojený. Řekl bych, že to bylo, někde se to točilo okolo průměru. Dám jí asi sedmičku. Myslím si, že dýňová polívka jako svačina za kolik? 46 korun. Naprosto perfektní. Další polívka na pořadí dne je fočko. Tak. Co tam vidíme? Vidíme tam mrkev, což třeba nevidím úplně často, že by ve fočku byla mrkev. Tady ta limetka je taková napůl uschlá teda. Ono už je vidět, že to tam chvilku leží, jo. Tam je prostě nachystaná tady ta směs, jak jste viděli. Člověk si tam prostě může nabrat do této směsi ten teplej vývar. Limetka moc čemnatá nebyla, hodíme ji tady stranou. Jinak tady vidím nějaký restovaný tofu, to je koriandr, nebo měl by to být koriandr. Jarní cibulka, červená cibule a klíčky. Jo, což už si myslím, že je taková typický složení toho, co by fočko mělo mít. A já si na to vezmu hůlky. Hůlky si nevezmu, protože tady nejsou. Jo, tak to je možná taková první zajímavá věc, kterou bych třeba já osobně uvítal, když už člověk nabízí teda fočko, tak bych si představoval ty hůlky, protože nejsem zvyklý jíst rýžový nudle vidličkou, ale můžu se o to pokusit. Zajímalo by mě, čím je ten vývar živený. Hádám, že to je prostě hodně dlouho táhla zelenina. Tím, jak je to vegetariánská restaurace, těžko říct, co by v tom mohlo být, ale psali, že se zakládají i na kvalitních ingrediencí a že rozhodně nepřidávají žádný glutamáty, takže žádný bouillon tam pravděpodobně asi nepotkáme. Hmm.
Jaké jsou plusy a mínusy tohodle FOBO podání, nebo teda asi jenom FO v podání Dababees? Jako plus bych chtěl určitě uvíct, že máme dostatečné množství rýžových nudlí, jo? Jak už jste byli svědky toho, tam už je předchystaná ta směs, do který vy jenom nalijete ten vývar. A těch rýžových nudlí je tam opravdu hodně, jo? Myslím si, že si s nima v pohodě vystačíte. Na co bych kladl důraz, je pořádně si to zalijte tím vývarem, i když se může zdát, že je to plný voní ty nudle, tím jak tam stojí na sucho, tak potom hodně vsáknou tu vodu. Takže na to je dobrý mít na paměti, že vám toho vývaru trošku ususnou ty nudle, proto je tam dobrý mít pořádný množství. To tofu není úplně taková ta klasika, jak jste na to zvyklí, pokud si dáváte vegetariánský fočko někde u Vietnamců. Tady to není příliš moc smažený tofu. Není to takový to tofu z friťáku, nebo možná je, ale rozhodně, no spíš není. Podle mě je to normálně smažený tofu na pánvi. To z friťáku se chová trochu jinak, má jinou baru, má jinou konzistenci a teče z ní trochu víc. A ten omastek. Tady to má samozřejmě nevýhodu, že to není, že je to trošku, že to není tak šťavnatý a je to takový mdlý. O tím, že to tofu je naturální, není to nic marinovaného, tak to prostě není úplně chuťově žádná sláva. Co bych tady ale chtěl vyzdvihnout je, že ta mrkev je vlastně vařená, jo, takže já jsem se původně trošku zhrozil, když jsem to viděl, že ve fočku je mrkev a ještě ke všemu, nebo je takovým stylem, jakým tam byla položená s tou čerstvou zeleninou, tak jsem si myslel, že to bude taky čerstvá mrkev. Není tomu tak. Je to čerstvá, teda je to vařená mrkev, tím pádem to působí celý tak nějak líp to do té pusy klouže, jo. A jinak, hele, klíčky, cibulka, všechno čerství, všechno v pohodě, příjemně aromatický. Za mě tady to fočko dostává 7/10. Talíř ze studené kuchyně. Čeho se můžete dočkat ve studené kuchyně v Dababees? Máme tady nějaký mrkvový salát, kimči, zelný salát, květák s cuketou, taková záhadná směs, ježíš, jak se tomu říká, kroupy. To mě zajímá mimochodem, kroupy jsem vždycky tak jako zbystřím, když vidím kroupy, tak uvidíme, jestli mě tady ty kroupy překvapí, teda jestli mě tady ty kroupy uspokojí, nebo ne. Pak tady máme řepu, nějaký okurkový salát, humus, utopence ve formě tofu a jeden kousek sushi, no a pak tady mám nějaký klíčky a rajčata. To vypadá něco jako ala šopák, ale moc jsem toho Balkánu není. Čím začneme? Začneme třeba tady tímhletím šopákem. Ale je to velmi dobré. Co bych chtěl říct, je, že tady toho jídla je zhruba 640 gramů, takže 64 deka, my jsme za ní platili necelý 200, konkrétně 191 korun. Což mi přijde na to, kolik je to zeleniny, docela v pohodě cena, jako upřímně. Ale vy si tam samozřejmě můžete dát úplně cokoliv, jo? To je na tom nádherný. My jsme to chtěli rozdělit, abyste to měli pestrý. Rajčátka jsou šťavnatý, pojďme dál. Tak ochutnáme řepu. Ta řepa je pokopaná nějakým olejem, kvalitním, teda, to je super lidi, tyjo, to mě, já si normálně moc nedávám, teda, řepu v restauracích, ale, nebo ani tady v těch řetězcích, ale teda musím říct, že tohleto je fakt pecka. Ještě v kombinaci s těma, to je nějaká cizrna naklíčená. Tak, co mě rozhodně zajímá, je tady ten tofu penec, utopenec ve formě tofu. Bylo to prostě naložený nějakým oleji a je to s cibulí, je to ničím kořeněný, no schválně. Teda, není to vůbec špatný. Není to vůbec špatný, musím teda říct, že mě to samotného překvapilo. Rozhodně zajímavější tofu, než v podání v té fopolévce. Tím, jak to nasálo, to tofu je potřeba, aby to nasálo nějaký tuk, protože jinak to prostě nemá chuť. Dobrý, hele, pojďme ochutnat tady humus. Tak ten je taky velmi slušný, mírně kyselý. Ta cizrna je tam hodně cítit. A je znát, že je čerstvý, jo? Že to tady nestojí bůh ví jak dlouho. Tyjo. Jsem mile překvapený. Upřímně jsem čekal trošku něco horšího. Okurkový salát taky perfektní, z čerství šťavnatý okurky, kroupy. Jako malej jsem nesnášel kroupy, náš vztah se zlepšil, ale uvidíme. Taky to záleží, jak se ty kroupy udělají, tak mě zajímá, co tohle.
to mě neoslovilo teda. Já se ty kroupy trošku tady pomíchám s tou řepou. Oni ty kroupy jsou k tomu určený, že jo? Tady jsou prostě dělaný prostě dietně, takže prostě přijdete si pro tu studenou kuchyni, chcete si dát kroupy, tak oni vám ani moc neokořenějí, neosolej, pak je to na vás, že jo? To je účelem tady těch jídelen, že si prostě naberete, s čím to chcete nakombinovat, takže nemá asi smysl hodnotit kroupy sami o sobě, ale když už si takhle smícháme s tou řepičkou, už to dává smysl. Tak květák a cuketá. Výborný, k tomu nemám výhrad zase. Ta cuketá, je vidět, že to má takovou barvu, že je to něčím posypaný, jo, nějakým kořením, jestli nějakým, nevím, mě to trošku na to na mě působí, že tam nějaká, trošku nějaký papriky, paprika, sůl, nebo možná trochu česneku, maličko nějakého granulovaného. Zajímavá a sympatická kombinace, kimči. Já jsem milovník kimči, ale i českýho kysaného zelí teda. Tohle není tak kyselý, jak znám. Pikantnější. Všimněme si, že normálně v tom kimči bývá taky mrkev, třeba řetkvička. Je to různý, tady je to hodně postavený na čínském zelí a to je zázvor. A pak už taková ta kimči směs, jo? Takže sůl, rybí, omáčka, čili, česnek, citron, případně pepř, taky může být. A sojovka. Až tak jako nezvykle sladký je to kimči. Zajímavý. Nebral jsem si ho docela dost. Uvidíme. Tak ho tady budu přikuzovat k těm hlavním chodům. Co ta mrkvička? To je zajímavé, jako kdybych z toho cítil oliváč, což se může stát, že jo? Přece jenom ten tuk nese chuť, takže je možný, že to něčím pokáplí, nebo už jsem si to tady smíchal. Tím, jak to tady okoštuju, tak třeba ten utorpenec byl trochu mastnej, něco z toho prostě je už něčím politýho, tak je možná, že jsem, možný, že jsem si to tam trošku zanesl. Není to klasický mrkvový salát, pozitivní je, že tam není s vodou, takže se vám potom nestane, že si naberete víc vody než mrkve. No a ta kombinace s tou petrželkou je docela zajímavá, snad je to teda petrželka, ukáž. Aha, pardon, je to koriandr. Máme, bych se rychle napálit. Jo, no, tak už vím, co tam je. Je to pro mě nezvyklý, že jo? Já mrkev s koriandrem jsem nikdy neměl a musím říct, že doporučuji. Je to zajímavý, vyplatí se to zkusit. Pokud jste milovníci mrkve, běžte do toho. A co tady ten zelený salátek? Tak tady zase vidím něco zeleného, tak mě zajímá, jestli je to taky koriandr. Ukažte. To je slušný. Myslím si, že zelený salát všichni tak nějak intuitivně známe z takových těch školních jídelen nebo od babičky, což jako není ostuda. Myslím si, že tady ten zelený salát je kvalitní, čerstvej. Myslím si, že si ho můžete dát a rozhodně neprohloupíte. Ale je to každopádně něco, co asi budete znát oproti té mrkvi s koriandrem. Zbaštili jsme skoro všechno, až na kroupy, které nám tady teda zbyly, a trochu kimči, už mě z něj trošku pálí pusa. Jaký tomu dáme rating tady tomu našemu studenému tácu? Já si myslím, že tady byly rozhodně prvky, které mě neuvěřitelně překvapily. Očekával jsem něco ale školní jídelnu, dostal jsem něco ale posazený minimálně o dva levely vejš, takže je to rozhodně pro mě něco nadprůměrného. To, že se to s kroupama nepovedlo, dávám za vinu čistě osobním preferencím, takže já bych tomu dal, možná bych tomu dal klidně sedmičku. Já vlastně, mě ta šestka přijde jako málo vlastně na to, jak jsem byl příjemně překvapený, takže za mě sedmička. A konečně tác z teplé kuchyně. Vybrali jsme si tak nějak intuitivně, řekl bych, nejtypičtější, nebo za mě teda to, co na mě vždycky září z těch gastrošek, tak jsou nudle pad thai. Můžete si na ně dát i arašídovou omáčku, my jsme ji dneska vynechali, protože už tak toho máme dost, takže aby nás to zbytečně nezatěžovalo. Pak jsme si tady vybrali takovou tu, řekněme, tu rýži v indickém stylu, basmati rýži s kurkumou. Potom jsme šli do české klasiky samozřejmě ve vegetariánském provedení, sojová sekaná, kus Itálie, canelony, jsem na to zvědavej. Potom tady máme jednu palačinku jako dezert, no a ještě na přání kameramana jsme přibrali do týmu dva sojové plátky, no a k tomu tady nějakou asi indickou směs. Pojďme se do toho pustit, jo, a abych nezapomněl, vybral jsem ještě jedno mango lassi, kouknu se, kolik mi to stálo. Mango lassi bylo za 55 korun, což mi přijde docela férová cena, normálně to bývá kolem 70. Samozřejmě pravda, že je to nějaká 0,3. A pak jsme se tady vybrali jeden desert, který stojí 30 korunách, vždycky takováhle kostička. Začneme teda nudlema,
nudle sami o sobě. To pad thai je takové sladší, mastnější, ale krásně to pohladí ty chuťové pohárky. Vidím v tom nějakou mrkev, koriandr, cibuli. Super, lehký jídlo. Jsem milovníkem rýžových nudlí, takže nemám jediných výhrad. Pojďme zkusit tady tu rýži žlutou. Namočíme si tady basmati ve směsi. Tady vidím nějaký lilek, fazolový lusky, hrášek, mrkev. Směs jako stvořená pro basmati rýži. Je to takové hodně dosladká. Já mám strašně rád lilek, jak on to tak hezky celý, to svojí blencavostí, tak hezky, nevím no, jak to ani popsat. Prostě nemám slov vůči lilku. Lilek je zkrátka můj velký přítel. Pojďme ochutnat. Sojový plátek. To je člověk, aby si na to vzal motorovou pilu. Tak počkat, zkusíme tenhle ten. Je skoro jako kdyby po nás chtěli, aby jsme to šoupili rovnou celý do pusy, nebo co? Tak. Připomíná mi to takový ten model kuře teriyaki. Jo, ta omáčka sladko, slano, kyselá, lehce. Super, tyjo. Pojďme okoštovat tady tu sekanou. Takže sojová sekaná. Vypadá nevinně. Teda lidi. To se povedlo. Normálně baví mě, jak je to uprostřed šťavnatý a tady na vrchu takhle kolem kraju hodně opečený, jo, křupavý. Takže to skutečně supluje ten nádech normální sekaný s masem. Wow, výborný. Tady můžeme teďka pozvat do hry našeho italského kamaráda Cannelloni. Kdybyste mě třeba někdo chtěl vysvětlit rozdíl mezi cannelloni a lasagněma, budu moc rád. Nechám se rád poučit, abych nebyl za hlupáka. Vy klidně napište do komentářů. Wow, cannelloni z Daby. Dost dobrý. Černý olivy okolo, jako nádech těch středomořských chutí a ta náplň. To bude podle mě nějaký tofu. Rozmixovaný tofu s nějaký bylinky a dál nedokážu odhadnout. Každopádně kombinace je to perfektní. Tady okolo jsou rajčata, cibule. Tak, pojďme ochutnat palačinku. Je nádherně ozdobená. Zajímá mě, jestli v ní je nějaký džem. Protože jo, akorát jsem si teda na to vzal ten umatlaný příbor. Tak, desert a mangolasy. Vůbec nedokážu odhadnout, co se skrývá uvnitř. Tady to vypadá možná jako nějaká nugátová poleva. Z čeho je však toto těsto? Zůstává záhadou. Je to ale výborný. Řekl bych, že na škále sladkosti se to pohybuje nějakým lehkým nadprůměru, ale není to nic, co by vás vystřelilo z bot. No, zajímavý. Wow. Pojďme ochutnat našeho šampiona mangolasy. Složení mango, jogurt, cukr a rose water. OK. Musím říct, že v takových těch klasických indických restauracích se samozřejmě to mangolasy, je z ní cítit ta vyšší koncentrace manga. Tady to je spíš takový jogurtový drink s příchutí manga, jo. Ještě si to trošku zamíchám. Trochu lepší, ale furt je to spíš ten jogurtový drink, jo. Zase, tady hrálo roli nějaké moje očekávání, je lepší nemít očekávání, ani vy nemějte očekávání, až sem budete. A my to jdeme dojíst a já bych tady to naše jídlo chtěl nějak zarámovat nějakým ratingem, jo? Samozřejmě jsou tady pokrmy, který mě chutnají víc, který mě chutnají míň. Od toho se taky musím říct, že odvíjí cena za některý dobroty, je tady nějaký příplatek. My jsme celkově platili za všechno, co tady vidíte, nějakých 380 korun, s tím, že mangolasy stálo 55 korun a jak jsem řekl, ten dezert stál 30, no a pak tady byly různý příplatky. Příplatky byly třeba za palačinku, tam se připlácelo nějakých 14 korun, za ty cannelloni se připlácelo, za sekanou se připlácelo. No,
bylo toho prostě víc. Co si z toho odnášíme? Já si myslím, že Daba je hrozně stojí za to. Je místem, které stojí za to navštívit. Já tomu dávám asi 7/10, jako všechno. Celkově bych to asi chtěl dneska udržet. Kdybych měl hodnotit Mangolase zvlášť, tak tomu dám něco spíš možná průměrného až podprůměrného, ale my drinky nehodnotíme. Jenom bych tady na to chtěl poukázat, že nenechte se napálit, nemějte očekávání a pokud si chcete koupit něco takového, tak mějte na paměti, že to bude spíš jogurt s příchutí toho daného ovoce, který tam je. Takže za nás určitě patří Daba Bees jedna hvězdička, rozhodně doporučujeme, zaručujeme podle našich měřítek kvalitu, tak to tady lípnem, samozřejmě po dohodě s paní provozní dáváme jednu hvězdičku. Pokud se ti naše video líbilo, nezapomeň nám dát like, nezapomeň nám dát odběr a hlavně žij šťastně a vášnivě. Měj se. Čau.